Ty bláho. Zase bolen. Mu to tam hodil přesně, no. No vidíš to. Ty brďo, Bube, dívej, tam byl další. Jo, jedíš, ale opatrně, prosím tě, a kam jdeš až? Unťo, tady pojď, sem pojď, tady ho vytáhnem. Tady mu vyndáme háček. No opatrně s nima. No vidím. Je větší? Tak ti s ním uděláme fotku ještě? A počkej, prut mi dej radši. Ne, on ti, počkej.